Dobrý den, vážení přátelé. V tomto videu vás chci pozvat k přečtení článku na webu Život bez hranic s názvem Zbavte se svých starostí. Jak často se přistihnete při tom, že si děláte starosti? Když jsem byl malý, moje máma říkala, 95% z toho, o co si děláš starosti, se nikdy nestane. Starosti nejenže vytváří stres, ale obvykle mají negativní vliv na to, co tvoříme, jak se projevujeme a na naše životní zkušenosti obecně. Abyste si přečetli pár tipů, jak pozitivním způsobem zvládnout starosti, klikněte na odkaz pod videem. Nezapomeňte taky článek sdílet se svými přáteli. Pěkný den!